Pěkný den, milí diváci. V dnešním vysílání se ohlédneme za koncertem Barbory Polákové ze Zahrádky u Palce, zavítáme do skrýna Formanský den a také vás čeká malá ochutnávka z chystané letní trhové slavnosti v podobě dobových fotografií ku příležitosti z tého výročí od založení republiky. U příležitosti z tého výročí vzniku Československé republiky nainstaloval spolek Continuum Vitae na náměstí Míru, Komenského náměstí a v ulici U Humpolky velkoplošné banery s dobovými fotografiemi starého Tišnova. Kolem jdoucí tak mohou srovnat, jak se Tišnov od dob první republiky proměnil. Bylo tu, není tu. Působivé nahlédnutí do života a historie míst nejen z centra Tišnova, které se více či méně změnilo, nabízí lidem na 70 převážně černobílých fotografií. Nejstarší vznikla již v roce 1865, nejmladší, panoramatická, letos. Ty fotky jsou z různého období, jsou tady fotografie z války, jsou tady fotografie z návštěvy prezidenta Masaryka, jsou tady fotografie starých tišnovských vil krásných, které právě byly na takových kolorovaných pohlednicích. Takže toto je taková směska, ale na ten příští rok si myslím, že to budeme rozšiřovat na další a další místa. Velkoplošných banerů je po městě rozmístěno celkem 17. Nejvíce jich visí před a pod radnicí a dále kolem Mariánského sloupu. Jeden je rovněž k vidění u Humpolky. Snímky pochází ze sbírek Podhoráckého muzea, archivu Pavla Smékala a od soukromých sběratelů historických pohlednic. Jak vznikl nápad na výstavu Pod širým nebem? My jsme dělali, náš spolek Continuum Vitae dělal v muzeu vlastně několik výstav a vím, že je docela velký problém, aby lidi na tu výstavu přišli a vůbec se tam podívali. Dělali jsme třeba, když jsme vydávali monografii právě toho tišnovského fotografa Františka Wagnera, tak jsme dělali výstavu jeho fotografií a lidi sice jako chodili, ale potom nás napadlo, co by jsme udělali ten krok jako vůči těm lidem mimo vlastně ty výstavní instituce, mimo ty galerie a vystavili jsme to přímo v tom městě. A ukázalo se to jako velmi dobrý nápad, protože ty lidi u toho neustále, jak tady můžete zrovna vidět, neustále postávají, vlastně diskutují o těch fotografiích. Historické fotografie v plenéru ovšem nejsou jedinou aktivitou, kterou Tišnovský spolek chystá v souvislosti se stým výročím československé státnosti. V sobotu 28. července dojde na letní trhové slavnosti k odlití bronzového zvonu, na němž bude nápis Tišnov 1918 až 2018. Banery s dobovými fotografiemi starého Tišnova budou v ulicích města k vidění až do první poloviny srpna. V pátek 27. se ze Zahrádky u Palce rozezněl hlas známé české zpěvačky a herečky Barbory Polákové, kterou zná snad každý díky jejímu singlu Nafrněná. Zazněly také písně ze zbrusu nového alba Země. O 7:30 vstoupila na pódium Barbora Poláková s kapelou a singlem 285, který je o sociálních sítích, což je nyní aktuální a živé téma. Barboru Polákovou známe spíše z řady hereckých rolí, například z divadelního představení Blondětá bestie, kde si zahrála Kristýnu Kočí, či z řady filmů jako například Láska je láska, Život je život nebo ze seriálu Okresní přebor. Jak jste se rozhodla vydat na dráhu zpěvačky? To se nějak stalo samo, začala jsem zpívat a už jsem se pak rozhodla. Hlas zpěvačky doprovázela po celou dobu kapela David Bartošek hrou na bicí. Hlavními vokalistkami byly Kateřina Bohatová a Kateřina Sedláková. Na klávesi pak Zdeněk Urbanovský a David Hlaváč, který působí zároveň jako kapelník. Na kytaru zahrál Petr Zatloukal a Přemysl Matějovic. Ze svého takzvaného eponymního alba, tedy prvního, zaspívala píseň Krosna a kráva. Její druhé album s názvem Země obsahuje celkem 12 skladeb. Mohla byste krátce představit vaše zbrusunové album Země? Jak vůbec vznikla myšlenka s ním nebo ho začít natočit? My jsme se scházeli s Davidem Hlaváčem, což je zároveň kapelník z naší kapely. Vlastně celý rok byly to vždycky týdenní soustředění a měli jsme vždycky za úkol, nebo jsme se tak říkali, že ten náš cíl je dát dohromady tak 3-4 písničky, aby jsme na konci toho roku měli z čeho vybírat. A to se nám úplně neuvěřitelně podařilo a vlastně jako děkuju za to úplně všemu, co mi pomohlo. A bylo to vždycky určitý pnutí nebo témata, které nás zajímaly nebo které
byli kolem nás a potom jsme se bavili a potom jsme na to napsali text a pak se dělala muzika teprve potom. Z něj zazněla skladba Turci a Presa, Kdyby, či nový singl Po válce, který získal na výročních cenách Anděl 2017 cenu za videoklip roku. Jaké máte plány do budoucna, kde vás diváci mohou vidět? Teď plánujeme 3 klipy, ještě do konce prosince. První by měl být ještě do konce prázdnin, potom k singlu Kdyby, to bude 285, teda to první, pak k singlu Kdyby a pak nakonec okolo Vánoc k písničce Sami dva. Ačkoliv se hudebně jedná o líbivý až taneční pop, jsou to právě texty, které její tvorbu charakterizují. Zpěvačka a její dvorní textař David Hlaváč se jejich prostřednictvím vypořádávají se současnými společenskými či soukromými problémy. Zpěvačka sklidila od publika bouřlivé ovace a diváci mohou jen doufat, že se s Barborou Polákovou opět shledají a třeba právě tady, v Tišnově. Sobotní dopoledne 14. července patří koním a jejich vozatajům. Již po čtvrté se koná ve Skrýjích formanský den. Soutěž chladnokrevných koní v takzvané kombinované soutěži zahrnuje celkem 3 disciplíny. Formanskou jízdu, slalom v kládě a na závěr těžký tah. První disciplínou byla formanská jízda, při které jsou koně zapřaženi do bryčky a musí zdolat trať dlouhou 400 metrů. Ta skýtá i mnohé překážky. Nejprve musí přesně projet pravouhlou zatáčkou, poté zdolat brod říčky Bobrůvky, což je pro mnohé ten nejobtížnější úkol. Koně musí důvěřovat svému majiteli, jelikož nejsou schopni odhadnout dno potoku, vidí pouze vodní hladinu. Následovala simulace kruhového objezdu a opět jízda brodem. Po projetí brodu musel vozataj zacouvat s povozem do vymezeného prostoru. Disciplínu závodník splnil až v okamžiku, kdy zadní část povozu shodila desku připravenou na konci couvání. Teprve potom mohli koně zamířit přímo do slalomu. S 4,5metrovými rozestupy mezi překážkami si museli poradit tak, aby neshodili vozy nebo koně pneumatiky a nedostali tak trestné vteřiny. Závěrečná osmička okolo stromů a cílová rovinka byly pro koně i vozataje nejrychlejší části celé tratě. Mezi zúčastněnými byla pouze jedna žena, Julie Kročová, která skončila na 3. místě. V čase 2 minuty 18 sekund a 47 setin se na 1. místě umístil Michal Odehnal se Sany Anelou. Mohl byste popsat výzbroj správného formana a jeho oře? Ježíš, správný formát by měl mít zástěru, měl by mít korektní oblek, měl by mít bič, měl by mít klobouk, kůň by měl mít chomotový kšíry, chomotový postroj, kšíry. Druhou disciplínou byl slalom v kládě. Nejprve absolvovali trať dvojice koní a poté jednotlivci, přičemž hlavním rozdílem byla délka klády. Pár koní táhl za sebou 10-metrovou kládu a hned na začátku na ně čekal slalom mezi překážkami. Následovalo couvání, což je pro koně nezvyklý pohyb a vyžaduje přesnost, trpělivost a precizní souhru vozataje a koně. Nejtěžší překážkou bylo takzvané začelování klády. Závodník musí navést koně tak, aby čelo vlečené klády bylo co nejvíce v zákrytu s čelem ležící klády. S 10-metrovou kládou projela nejrychleji dvojice koní Sami a Sandy, vedená vozatajem Kamilem Prokopem. S 8-metrovou kládou v jednotlivci pak zvítězil Miroslav Němec s kobylkou Magdou. Závěrečnou disciplínou byl těžký tah. Železné sáně, na které se postupně přidává betonové závaží, musí koně utáhnout do vzdálenosti 20 metrů. Platí v těžkém tahu, čím těžší kůň, tím silnější, anebo je to jenom mýtus? Je to mýtus, byl tady koník, který byl takové střídné, utáhl hodně, je to o tým, jaký má svale, není to o váze. Jo, když je tlustý člověk, taky neunese tolik, co kulturista. Kobylce Magdě se podařilo do cíle dotáhnout celkem 1760 kg za 12 vteřin a tak si vybojovala první místo. Ve dvojici pak na první příčce skončila společně se Sárou. Podařilo se jim utáhnout závaží s hmotností 2240 kg. Zvítězit může vždy jen jeden.
Nicméně všem účastníkům se úspěšně podařilo dojet až do cíle a tak můžeme říci, že vyhrál vlastně každý. Úspěch totiž spočívá ve vzájemném vztahu a důvěře mezi jezdcem a koněm. Mezi Malhostovicemi a Skaličkou vede stezka medu. Zájemci se na ní dozví podrobnosti ze života včel. Stezka je přístupná pro pěší i cyklisty. Naučná stezka medu vede proti proudu potoka Lubě a je dlouhá zhruba 2 kilometry. Po celé její délce je rozmístěno celkem 7 informačních tabulí. Zájemci se na nich například dočtou, jaké je složení včelstva nebo jak jsou včely produkty užitečné pro lidský organismus. O vznik naučné stezky se před 8 lety zasloužila základní organizace Českého svazu včelařů Drásov, pod kterou mimo jiné patří také Malhostovice a Skalička. Začátek té naučné stezky je u Malhostovic, nachází se první vývěsní štít, který informuje o základní organizaci, počtu členů, počtu chovaných včelstev a tak dále. A zkusili jsme tam vybudovat jenom na ukázku klád, což je starý včelařský úl, ve kterým se v minulém a předminulém století včelařilo. Další vývěsní cedule je o činnosti v předjaří. Zhruba v polovině cesty stojí kaplička se sochou svatého Ambrože, patrona včelařů. Ke kapličce vede z Malhostovic poměrně široká cesta, která se o kousek dál mění v úzkou pěšinku. Poté se turisté dostanou až do obce Skalička, na jejímž konci se nachází poslední informační tabule. Přes Skaličku mohou cyklisté i pěší pokračovat dál na portál, kde je vlastně tunel Březovského vodovodu. Dál pokračují na Žernovník, mají těch možností docela hodně. Potěšením pro nás včelaře a pro nás, kteří jsme tu cyklostezku budovali, je to, že je docela zájem od tu ze strany té veřejnosti, když tady se pohybujeme, čtou si to, mají zájem o ty informace a to byl vlastně ten smysl, proč jsme tu naučnou včelařskou stezku budovali. Pokud si chcete užít procházku nebo projížďku na kole klidnou přírodou a přitom se dozvědět nové zajímavé informace, neváhejte a přijďte do Malhostovic. Dnešní vydání Tišnovského reportéra je u konce. Příště se můžete těšit na speciál z letních trhových slavností. Brzy na viděnou. Dámy a pánové, malá i velká zvířata. Prázdniny nemusí končit nutně smutně. Zavírá Cesto zvířaty 31. srpna letní kino Tišnov. Těšíme se na vás!